dělal předtím. Jsi nějaký potlesk. No, překvapené mě všichni, že jsem do šatny a byli tam vlastně vydělený moje tváře, tak se mi hned všichni pochválili, že vypadají mnohem líp než normálně. A dostal jsem míč z posledního zápasu, byli tam moji rodiče, takže to bylo docela příjemné. Příjemný překvapení, nečekal jsem to. A byly to současné tváře nebo třeba i z minulosti? Nevím, ani takhle se to sedělo, že ani nevím, co to bylo. Jak říkám, ale vypadali dobře. Jako měli si tady rodiče, mluvili si před zápasem s tátou? No. Nemluvili jsme, ale posílal jsem mu zprávu. Přímě řečeno včera, pro mě byl ten den trochu tak emotivně náročnější ještě než dneska, protože vlastně jsme přišli na trénink a najednou nevno si měl za stranu, začal jsem mě vyptávat, jestli to je opravdu můj poslední trénink v nároďáku. Začali jsme se tak nějak o tom bavit a to poděkoval před všema klukama, během tréninku kluci si mě dělali srandu a tvoje poslední přihrávka, tvůj poslední kolo, že nevím, takže v tu chvíli to najednou tak nějak úplně na mě padlo. A dneska jsem ty pocity sděloval našim, psal jsem jim, že co, jak jsem se včera cítil a jenom jsem jim poděkoval za jejich podporu, protože samozřejmě bez nich bych se k basketbalu nikdy nedostal, kdyby bylo táty, který založil basketbaliku v policii, tak bych se k tomu sportování nedostal, kdyby nebylo mámy, která mě podporovala na celý cestě životem, tak samozřejmě patří obrovský dík. Na Twitteru si nasdílel nějaký španělský tweet někoho ze Španělska, že jsi vlastně jediný hráč z Eurobasketu 99 z celého pelotonu, kde je tady ještě letos, takže vypadá to, že to tak skutečně, víš, kdo to byl? Nevím, kdo to byl, ale viděl jsem ten tweet. Co říct, no, tak jsem už nejste. Je zvláštní, 18 let se zdá dlouhá doba, ale uteklo to docela rychle, když jsem šel z toho 19-letého totálního juniora na dneska na nejstaršího hráče šampionátu. Je to podsta. Je to podsta, že jsem tak dlouho v reprezentačním týmu vydržel a že jsem si mohl hrát na pěti mistrovství Evropy. Je to velká kapitola v životě, která ve mně vždycky bude. Takže na to byla teda ta poslední dneska. Čekal jsem, že budu ještě víc zvedat, ale normálně, já vždycky hymnu prožívám před zápasem, takže dneska se stejným způsobem. Zaspíval jste si? Vždycky zpívám, takže dneska jsem zpíval. V 99. byl váš spoluhráč Kamalová, který tady dneska se s vámi jaký přišel rozloučit. Už jako velká postava, může být i pro vás třeba inspirací, protože jednou budete třeba takový funkcionář. Tak to já nevím, jestli jsem připravili na takhle vysokou bafuňařinu. Samozřejmě pro Kamila to bude cesta, nicméně musím říct, že jeho příběh je pro mě inspirující. Teď nemám konkrétně o tom, že se to nastal, že jsem zrovna stal generálním sekretářem Kamila, nicméně obecně o tom, jak se dokázal transformovat z té hráčské kariéry do toho v úzovkách normálního života, jakou energii, úsilí a věci dává do toho, co dělá. A je to inspirující nejenom pro mě, ale i pro ostatní mundialovi. Já si samozřejmě Kamila pamatuju jako spoluhráče a teďka najednou po letech jsem měl možnost s ním v poslední době víc komunikovat a tak na čest. Už jste přiznal, že máte i na zabítku federace nějakou přednášku v tom prvním rozhodnutí čakujete. Teď si to kámo ještě nemáte, jestli byste jí předpůzal, nebo jestli budete pokračovat jako hra. Nemám jasno. Samozřejmě v létě jsem, předním léta jsem to nějakým způsobem řešil. A shodu ohledně mýho pokračování v Liberci nedošlo, takže jsem v ten moment, já jsem to v podstatě jakoby podložil. To, že teďka nemám žádný závazky, mi přijde docela hod, protože každým dnem čekám narození druhého potomka. Takže jsem rád, že můžu jít domů, být s rodinou, chvíli o tom popřemýšlet a uvidíme. Končí moje reprezentační kariéra, neříkám, že končí moje basketbalová kariéra. Ale uvidíme. Teďka chci být doma a ujasnit si některé věci a pak případně rozhodnout. Děkuji. Hodně štěstí.
Děkuji.